V průběhu situace dvakrát, z toho jednou bude taktický. Je mi jedno, jestli si to hodíš do kapsy, je mi jedno, jestli si to hodíš. Ale nebude to ani na barvu, jo? Připravujete na 5. Je to po jedné ráně. Připraven. Pozor. Když jsi si skončil, přenej si zbraň do druhé ruky, vybíj zbraň, prázdnou ukaž. Jediný rána jistoty, pouzdro. Čas 15:15. Čas 15.